Jižní Čechy. Jedno z nejmalebnějších míst naší krásné české země. No a právě tento kraj jsme si vybrali k výstavbě naší chaloupky. Když otevřu dveře, vidím kolem sebe jenom louky, lesy a lány. No a tak si dovedete představit, že taková výzdoba našeho domu je závislá jen na mých šikovných rukou a na tom, co příroda dá. No, já osobně mám nejraději luční kvítí. Mám ho ráda natolik, že jim obdarovávám i své přátelé, třeba k narozeninám. A tak mě napadlo, že bychom si mohli ukázat, jak se taková květina z lučního kvítí dá jednoduše uvázat. Tak tedy pojďme do přírody a počkáme na to, co nám příroda dá a čím nás obdaří. Je samozřejmě nesčetně možností, jak si odekorovat svůj dům anebo místo, kde trávíte většinu času. U mě je to právě naše chaloupka. A protože já preferuji výzdobu a dekoraci z živých květů, samozřejmě je jedna z nejjednodušších možností jít do květinářství, koupit ty květy řezané, ale co si budeme povídat? Trošku to leze do peněz a navíc ne vždycky se květina povede stylově prokombinovat. Nehledejme v tom žádnou složitost. Dnes si zkrátka úplně jednoduše ukážeme, jak uvázat luční květinu z toho, co vám dala příroda opravdu kdekoliv. Natrhala jsem si úplně obyčejné traviny, samozřejmě různorodé, pěkně dlouhé, abych se květinu mohla potom přizpůsobit. Úplně úžasně se mi povedlo najít sem tam i nějakou tu bylinku, to znamená, že do naší kytičky dneska přidám řepík. Pak vidíte, že jsem natrhala i plevele. Tady je důležité tedy vždycky opravdu dlouhý ten stonek a v té spodní části už třeba na louce si otrhat ty lístečky. Protože v místě, kde svážeme potom kytičku, opravdu ta část, která je ve vodě, musí být naprosto čistá. A to nejen z toho důvodu, aby to vypadalo krásně, ale také z toho důvodu, že by nám ty lístečky uhnívaly a nebylo by to pro tu květinu ideální. Potom jsem byla trošičku odvážnější, tak samozřejmě i pro vás je to takový tip. Natrhala jsem obyčejný bodlák, tam musíme teda dávat pozor na ty lístečky úplně všude, ideálně se jich zbavit opravdu po celé té délce a nechat pouze kvítky, protože právě pro ty jsme bodlák sbírali. Navíc na zahrádce nám roste krásná kapradina, také můžeme zakomponovat. Dále jsme našli hlavinku horskou, která má právě krásné fialkové kvítky, takže úplně ideální do té naší luční kytičky. No a samozřejmě úplně ideálně na louce luční plevel, bílá barva, kvítky, které nám krásně tu květinu zahustí. A je také velmi dobré začít tedy těmi nejmohutnějšími a potom do nich vsázet jednotlivé kvítky. Co budeme ještě potřebovat, je úplně obyčejný tkaloun, samozřejmě nechám na každém z vás. Já používám nejraději ten jutový, přírodní, ale už jsem zjistila, že se dělají ve více barvách, takže pakliže byste měli méně těch barevných kvítků, můžete ze spodu té květiny ozdobit například růžovým jutovým provázkem. Můžete ale také použít na dekoraci do spodní části květiny jakoukoliv látku, kterou najdete doma. Já mám například takové zbytky juty, takže klidně můžeme vyrobit mašličku nebo zkrátka jenom květinu ovázat. No a teď už jenom mějte se krásně a já doufám, že se budeme potkávat právě na loukách při sběru takto krásných květin.